Zdravím všechny mé diváky, máme tady další balíček z Big Bad Toy Store. Je, tuším, že dneska je 9. ano, 9.12. Takže už se pomalu opravdu blíží Štědrý den a myslím, že do té doby už jiný balíček ani nebude. Takže tohle to by prakticky měl být poslední balíček před novým rokem z Big Bad Toy Store. A bude se držet stejné tradice jako dva jeho předešlé vánoční balíky, takže je v něm minimum mých věcí, prakticky jenom jedna, malá k tomu ještě, a většina dalších věcí jsou pro různé lidi, co si u mě objednávali. Takže se na to podíváme. Tak a jsme tady, to nejsme tady, jsme na neotevřený balíček, ale už se tam můžeme podívat dovnitř. Takže vánoční reklamní cedulka Big Bad Toy Store. A tady máme ty věci, takže první je Revenge of the Fallen, White Load, který je pro mě. Dále tady máme pro Sachmet další bistu do sbírky, tentokrát je to Frenzy a Revič z G1. Opravdu velice podařená bista. Od firmy Diamond. Páni, je to limitovka, že ze 600. A tahle má číslo 72. To je bezvadný. Dále tady máme pro Darth Sebastiana jeho prvního Transformera. Bylo mi ctí ho objednat, je to série Hunt for Decepticons Battleblade Optimus Prime. Voyager figurka, velice povedený Voyager. Abych se přiznal, tak mám poprvé v ruce tuhle figurku, takže jak tak na ní koukám, vypadá velice dobře. Řekl bych, že takový zmenšený lídr. Dále tady máme pro Frank Browna, doufám, že to říkám dobře, Beast Wars Deluxe Black Arachnia. Tato figurka se už hodně blbě schání a tuším, že tady kolega Frank Brown dal za tuhle Deluxe figurku, zaplatil za ní jako za lídra, řekněme. Takže přes 1000, což je celkem hustý na deluxe figurku. Vypadá zajímavě. Ano, ještě to vyráběl Kenner, a ne Hasbro. Což je zajímavý, že Beast Wars si vydával jednu dobu Kenner. A pak tady máme dvakrát drifta, protože Big Bad Toy Store měl na ně akci, měl je celkem levný. Ta figurka je opravdu bezvadná, takže jim to jenom přeju, protože drift je opravdu povedený.